jsme v tom předjezdu, že Kazachstán postoupil. Je to tradiční hokejová země, ale nemá tak široký výběr hráčů. Aspoň tedy zatím na druhou stranu Kazachstán 18. Pozorujeme, když si odbyl Petr Sikora pozápasové rozhovory po utkání se Švédskem, tak rychle mastil na hotel, aby mohl sledovat sedmé finále. Teď přece jenom první gól, kdy se Češi uplatňují. Ondřej Kos uzavřel tuhle kombinaci Sikorovy řady. No, takové uklidnění na té české střídačce. Přeci jen čekáte, kdy to přijde, kdy ten gól padne. Protože proklid v tom týmu a proklid v tom zápase, je to ideální. Nevyhozený puk, Kuběsa ten puk vrátil zpátky, potom rychle najetí a přesná kombinace. Tohle to je přesně ono, prudké přihrávky do hokejky a přihrávka, která má oči a výborný pohyb Ondřeje Kose, který si tam najel do toho volného prostoru, přiklekl si k tomu, trefil to velmi dobře. Ale to už Češi zvládli bránění celé situace a dopředu to zkusil právě Tomáš Poletín. Potřeboval vystřídat, takže rána Adama Benáka, ještě jeden pokus, Adam Benák a jeho první gól na tomto mistrovství. Čekal na něj do čtvrtého utkání a potřeboval na něj 10 střel na branku. Čas 15.44, 2-0 pro Česko. Nakonec to vyšlo. Těch střel tam šlo celá řada. Během krátké chvíle podívejme se postupně. Adam Benák, to je první rána, která se mu povedla, potom vybojovaný puk a ta druhá rána přes hokejky se nakonec převalila. Tady skvěle změnil směr jízdy, nechal si ten puk ve forehandu a zkusil tu střelu na vzdálené tyči a potom v té skrumáži dokázal ten puk propasírovat, on takovým obloučkem skočil a šel si za tím gólem. Jestli budeš nějaká přesilová hra, tak aby si zahráli přesilovku úplně všichni. Ale možná k tomu, aby drželi tempo hry, tak je to dobře. Karim Kažibek vrátil zpátky z trestné lavice a v tu chvíli následovala přesná střela Romana Bolšedvorského. První gol Kazachstánu v čase 19:25. No, pojďme se na to podívat ještě jednou. Zdálo se mi, že tam ta obrana to trochu podcenila, ten puk, který se dostal na hokejku, vybruslení a potom ta spolupráce s obráncem. Měl tam spoustu času. Při té přidávce tam opravdu vůbec nikdo nebyl, nikdo tam nepřistoupil, nešel do bloku, všichni zůstali kolem Miloty a nakonec přišla tahle prudká rána. Hodně těžká pro golmana na to, aby to chytil. Půl hru, jak bude hrát kazachská pětice. A úspěšná situace, dorážka, velmi rychle využitá přesilová hra. Korněv dorovnává skóre na 2-2, čas 23:14. Tak z obraného hlediska to bylo opravdu hodně podceněné. Tam Milota chtěl přikrýt ten puk, ten puk se mu nakonec vůbec nepodařilo přikrýt lapačkou. Prohrané vhazování, potom jednoduchá rána, která se odrazí. Oba dva obránci jdou do jednoho hráče. Nakonec nemají ani hráče, ani puk. A ten puk jde na levou stranu a úplně jednoduchá dorážka do úplně odkryté brány. Tam už nebyl, kdo by zabránil. Zelinský tam se snažil odtlačit jednoho z hráčů a za jeho zády si tam najel nakonec střelec. Čísení na druhou stranu, které Češi dobře dobruslili. A naopak 2-1 proti kazachstánské brance. Titlbák a 3-2 Adam Jecho. Jeho druhý gól na tomhle turnaji a znovu znamenitá rána pod horní tyčku. Čas 38:42. A to všechno ke vzteku kazachstánského trenéra Georgio Verešagina. Výtečně sehraná situace 2-1, jako kdyby český tým čekal přesně na tuhle situaci, na to přečíslení, které bylo z hlouby vlastního pásma, kde se srazili dva hráči na tom pravém mantinelu. Titlbach ten puk přinesl na druhou stranu. Bylo dobré, že
Adam Jecho nejel k bráně, ale roztáhnul tu hru, počkal si na tu přihrávku ze široka a potom, kdy se brankář musí přesouvat, tak ten puk dokázal trefit pod horní tyč. A Věreš Agin se zlobil na dvojici Sagimbájev. Jeho další šance! Tentokrát jí zneškodnil Toleubaj. To by byla rázná odpověď na české váhání. V této části zápasu Titelbach minul odkrytou branku. To rozhodnutí tohohle zápasu. Tady Titelbach, který střílil do té boční síťky nebo do tyče. Vidíme zákrok. Tak to šlo do té boční sítě, přesně tak. Mohl s nějakou kombinací na krátko. Kirjev. Stále Aristarch Kirjev, horní tyčka po jeho střele. Kdy se Kirjev velmi šikovně zleva natlačil. A tohle je šampionát převážně šestek, který tito hráči tvoří rozdíl a vyrovnávací tečovaná střela. Neskutečná věc. Znovu se Kazachstán ve skóre dotahuje a celé to zařídil Alexander Perkin. No teda, to je neuvěřitelné, co se stalo. Stečovaný puk, než jsme viděli tu ránu do horní tyče, to už byl první zvonek a potom střela z prostředku, která je stečovaná, Milotovi přelétne lapačku. Může hodně ovlivnit vývoj na tomhle turnaji. Tenhle jedna střela, jedno nahození a z toho nešťastný gól. Jecho na vhazování, ale... Úspěšný Čerkasov, Šipilin. Pustí se dopředu, navíc Benák padá, stále Šipilin! To snad není možné! Senzace dokonána! Mstislav Šipilin se postaral o první kazachstánské vítězství v 10. utkání na mistrovství světa 18. A především Kazachstán přemohl v prodloužení velkého favorita Česko. Druhý vlastní gól v tomhle zápase. Tady ten pád a potom to nahození. Galvas se tam otáčel tak, aby měl hokejku a mohl k bráně a mohl zabránit tomu, aby ten puk prošel na druhou stranu, ale mezi tím ho ten kotouč trefil do brusle. A to nakonec bylo tím nejpodstatnějším, co jsme v prodloužení viděli. Tady vidíme to přikopnutí puku za Milotova záda. Milota v tom přesunu, kdy už si myslel, že ten puk půjde na druhou stranu, tak ten kotouč dostal mezi nohy.